Tak vstupujeme do Chrudimského nádraží, starého nádraží, jak se říkalo, a oficiální název Chrudim město. Zatím ještě pořád funkční na trase Chrudim Moravany. Na druhý směr už vidíme, že je to jenom na Chrudim, takže to je vlastně do toho nového nádraží. Dříve to jezdilo až do Heřmanova městce, to už je dneska dávno zrušeno. No, sem jsme chodili velmi často na procházky s našimi dětmi, protože tady pozorovali vlaky, jak přijíždějí, odjíždějí. A tak jako každé malé děti samozřejmě nadšeně vítali strojvůdce, nádražáky. Budovy naproti, ty už jsou dneska opuštěné, s rozbitými okny, tak to byly opravny. Docela dost zaměstnanci v té době, no. Dneska, nevím, už to je asi na zbourání. No, je tady místo častých her dětí, našich spoluobčanů, takže to pak vypadá, jak to vypadá. Takže Chrudim město, tedy staré Chrudimské nádraží. Staré se mu říkalo, protože vlastně to bylo první nádraží, které bylo v Chrudimi postaveno.